Ahoj, já jsem Adel a ráda bych ti představila ekonomický liceum na obchodce v Čáslavi. I když ten název oboru zní docela složitě, tak si myslím, že je to skvělá volba. Pojďme se podívat k nám na školu. Ekonomické liceum je oproti obchodní akademii více zaměřeno na všeobecné vzdělání. Je to vlastně takový gympl se zaměřením na účetnictví a ekonomiku. Také se zde můžeš učit třeba základy psychologie, základy práva, a nebo se zde můžeš naučit 2 cizí jazyky. S programem Erasmus můžeš vycestovat třeba na praxi do zahraničí. Hned po maturitě se můžeš uplatnit na jakémkoliv ekonomickém či právnickém oboru vysoké školy. A nebo můžeš jít rovnou do praxe, třeba jako úředník, bankéř, referent či analytik. A hlavně, nikdy nepodepíšeš žádnou špatnou smlouvu anebo nevýhodný úvěr. A nejdůležitější na tom je to, že se dokážeš sám ekonomicky rozhodovat. Líbí se ti gympl a obchodka dohromady? Tak podej přihlášku na ekonomické liceum. Neuděláš chybu. Podívej se taky na stránky naší školy. sps.chaslav.cz A pokud budeš chtít, můžeš se přijít podívat i na den otevřených dveří u nás ve škole.